Vítejte na nejnovější fakultě ČVUT. Na fakultě, kde studuje 8. ze 7 statečných. Na fakultě informačních technologií Českého vysokého učení technického v Praze. Zázemí fakultě poskytují dvě nejmodernější davidské budovy, nová budova ČVUT a Národní technická knihovna. Ačkoliv byla Fakulta informačních technologií založena v roce 2009, opíráme se o více než 50-letou tradici výuky a výzkumu v oblasti informatiky na ČVUT. Naučíte se správně programovat nebo řídit jiné programátory? Naučíte se vytvořit kvalitní web nebo spravovat rozsáhlé počítačové infrastruktury? A to vše si osvojíte v moderních laboratořích. Můžete si hrát s programovatelnými čipy, Icínem a Kalafunou. Můžete si vytisknout hračku z plastu i spojovat sklo tenčí než lidský vlas. Těšíme se na vás na Fakultě informačních technologií ČVUT v Praze.